Dobrý večer, vítám vás na připraveném webináři, který jsem si připravil společně s panem doktorem Miroslavem Bartoškem. Mé jméno je Josef Bubek a učím na střední průmyslové škole Třebíč matematiku a chemii. Téma mého webináře je význam komplexních úloh ve vzdělávání. Vysíláme z Jihlavy, z Národního pedagogického institutu České republiky. Takže ještě jednou vás vítám a připravil jsem si pro vás následující prezentaci. Na úvod bych se chtěl zmínit, co to komplexní úloha je. Samozřejmě vyjádřit toto jednou větou nebo dokonce jedním slovem je téměř nemožné. Proto jsem to pojal trochu obšírněji. Důležité je, že komplexní úloha je tedy úloha pro jednotlivce či skupiny. To znamená, že samozřejmě se na tom žáci můžou podílet individuálně nebo ve skupinách. Co se týká dále komplexní úlohy, tak je to projekt samostatně řešený žáky. Tak by se to dalo nějakým způsobem definovat. Co je důležité u komplexních úloh, tak je propojenost. Mám tam celkem tři oblasti té propojenosti, to znamená především tedy komplexní úloha propojuje znalosti a dovednosti žáků z různých oblastí vzdělávání. Zde se můžeme zmínit, že to platí samozřejmě jak pro druhý stupeň základní školy, gymnázia, tak střední odborné školy a střední odborná učiliště. Jde o to, že je to v oblasti vlastně té teoretické výuky. Potom je to další oblast, to znamená propojení teoretické a praktické výuky, která je především dominantní, co se týká středních odborných škol a středních odborných učilišť. Samozřejmě, co je opět úplně nejpodstatnější, tak je propojení školy s reálným životem. Je to ta častá otázka, kterou nám žáci pokládají. To znamená, k čemu mě to bude dobrý, na co se to učím, kde to využiju. To znamená, tady samozřejmě je to ve všech oblastech toho vzdělávání, to znamená, jak pro ten druhý stupeň základních škol, gymnázia, tak pro ty střední odborné školy a střední odborná učiliště. Co se týká komplexní úlohy vůbec samotného využití. Takže především je to získávání nových znalostí. Zde žáci samozřejmě můžou pracovat s internetem, můžou pojmy vyhledávat v literatuře, v různých publikacích. Co se dále týká, tak je to upevňování znalostí. To znamená to, co teoreticky zvládnu, to, co nějakým způsobem procvičím, v té běžné výuce, tak jsem potom schopen aplikovat v rámci té komplexní úlohy. A potom samozřejmě tady funguje ověřování žáky nabitých poznatků, což je důležitý bod i potom pro to samotné hodnocení. Samozřejmě tak, jak to bývá, všechno má své klady a své zápory. Myslím si, že vždycky je důležité začít pozitivně. To znamená, začnu těmi klady komplexních úloh. Takže především umožňuje zapojení žáka dle jeho individuálních možností. To znamená, jde o to, že se může zapojit každý žák a že především se rozvíjí ten jeho um a to, co může popřípadě tomu týmu a té skupině poskytnout, popřípadě i individuálně, v čem může vyniknout. Co je důležité, tak je to, že zde dostanou i příležitost méně úspěšní žáci. Většinou, pokud budeme žáky jenom testovat a jenom zkoušet z oblasti písemek, tak samozřejmě pro neúspěšného žáka, který prodělá sérii neúspěchů, kdy je to hodnoceno nedostatečnou, tak samozřejmě ten žák ztratí jakoukoliv motivaci. V rámci komplexních úloh, aspoň já mám zkušenost tu, že žák
se většinou v této oblasti najde a opravdu každý je schopen se tam nějakým způsobem realizovat. Důležité je tedy, že projeví ten žák své schopnosti a dovednosti a rozvíjí i svou samostatnost a kreativitu, to na jedné straně, ale zároveň kromě té samostatnosti a kreativity, tak je důležitá i týmová spolupráce. Umět se prosadit vlastně v kolektivu. To znamená, učí se té týmové spolupráci, aby se do toho nějakým způsobem s těmi svými individuálními možnostmi zapojil. Co dále je také důležité, tak je rozvíjení a posílení sebedůvěry. Zde je to opět to, že se mi alespoň něco podaří, zapojím se do něčeho, není to jenom o neúspěchu. Samozřejmě, tak jak jsem zmínil, tak důležité je opravdu, aby žák ukázal to, co umí, a neskoumali jsme to, co neumí. A zajedno, aby jsme i rozvíjeli to, co ten žák umí. Co se týká záporu u ty komplexní úlohy, tak narážíme především na dvě takové základní oblasti. Je to samozřejmě časová náročnost a to samozřejmě jak samotné přípravy, kde je to především o tom učiteli, aby našel vhodné téma, aby to téma rozpracoval a aby nějakým způsobem nachystal samozřejmě zadání té samotné komplexní úlohy. Ale potom to samozřejmě naráží většinou i na tu realizaci. To uvidíte, ukážu vám potom dvě konkrétní úlohy, kde samozřejmě ta časová náročnost je trošku větší, ale samozřejmě zase záleží na každém z vás a ta časová náročnost je velice variabilní, to znamená, dá se nějakým způsobem koordinovat s tím, jaké možnosti jsou v tom daném předmětu a jaká je hodinová dotace a o jaký obor jde a o jakou školu jde. Co dál mám zařazený do záporu, ale samozřejmě je tam spíš ten problém, že navázat kooperaci vyučujících různých předmětů na spoustě škol činí ten zásadní problém. To znamená, většinou tady funguje, odučím si svoje, co bych s někým spolupracoval, co bych něco vyhledával a samozřejmě je to o změně, kterou když tak musíme nějakým způsobem podstoupit. To znamená, kooperaci naopak beru jako klad, ale samozřejmě záporem je to, že se nám ju většinou často nepodaří zrealizovat. Mám tu výhodu, že se mě podařilo na naší škole alespoň částečně propojit odbornou výuku právě s matematikou. Takže teď už k jednotlivým fázem komplexní úlohy. Takže důležité je, co se těch fází týká, tak samozřejmě úplně ten úvod na plánování, příprava projektu učitelem. Tak jak už jsem v tom předchozím slajdu řekl, tak samozřejmě jde o ten nápad, ale těch nápadů určitě i vy budete mít spousty, které by se daly realizovat. Potom tedy promyslet samotnou realizaci a naplánovat, aby to na něčem nestroskotalo. Samozřejmě není to jenom o realizaci samotné té komplexní úlohy, ale nedílnou součástí jsou další dvě fáze, a to je prezentace a diskuze. To znamená, pokud něco ten žák udělá, vytvoří, tak aby to uměl odprezentovat. Zajedno, aby se dokázal podívat na tu samotnou realizaci, aby ukázal ty úskalí, které buď jeho nebo tu skupinu potkali, a samozřejmě, aby potom dokázal vést samotnou diskuzi. Zde mám na mysli samozřejmě jak diskuzi s vyučujícím, tak samozřejmě diskuzi mezi sebou, mezi těmi skupinami. Samozřejmě nedílnou součástí komplexní úlohy musí být hodnocení. Hodnocení musí být propracované dopředu a žák musí jasně vědět,
jakým způsobem bude hodnocen a musí znát stupnici. Takže teď k jednotlivé už přípravě té komplexní úlohy. Jak jsem zdůraznil, tak teď shrnu všechny ty body, které vlastně provází tu samotnou komplexní úlohu a pak o těch jednotlivých bodech se pohovoříme konkrétněji. To znamená, první věc je tedy ta analýza záměru, to znamená ta myšlenka na začátku, přesné vymezení toho problému a cíle, stanovení časového rozvrhu, jak jsem řekl, je to velmi důležité, na spoustě seminářů a různých setkání matematiků, pokud prezentuju toto téma komplexních úloh, tak narážíme na problém, kde ty hodiny vzít. Samozřejmě kor u maturantů je prioritní příprava k maturitě. Ovšem tady samozřejmě je jenom na každém tom vyučujícím, jak jsme schopni ten časový rozvrh udělat. A opravdu je to tady velmi variabilní, to znamená podle toho zabereme to vymezení samotného toho problému a toho cíle. Potom je to samozřejmě příprava vhodných materiálů, příprava pomůcek a to už, co tady bylo zmíněno a co si myslím, že v rámci těch komplexních úloh je velmi důležité, aby opravdu proběhla ta koordinace mezi předmětové spolupráce. Dokážu si představit, aby opravdu od nás matematiků přišel ten podmět k tomu, že jsme schopni propojovat se s ostatními předměty, jsme opravdu schopni se propojovat tu matematiku s tou běžnou praxí a s tím reálným životem a s tou odborností. Samozřejmě náročné to určitě je, o tom nikdo nepochybuje a pokud se ale tohleto podaří nastolit a tyto pravidla prostě začnou fungovat, tak potom si myslím, že to opravdu tu výuku obohatí. Takže teď, jak jsem slíbil, k jednotlivým bodům konkrétněji, to znamená, co si vlastně představujeme pod analýzou toho záměru a přesném vymezení toho problému a toho cíle. Takže tady samozřejmě většinou máme spoustu nápadů, ale důležitý je ten samotný výběr toho námětu a toho konkrétního úkolu, aby to opravdu bylo realizovatelné. Od začátku až po tu prezentaci a diskuzi. Samozřejmě, tak jak už bylo zmíněno, volba toho rozsahu. Jestli jenom v rámci matematiky, což tady k tomu se až tolik nepřikláním, spíše opravdu bych apeloval na tu kooperativu a zapojit do toho ostatní předměty a popřípadě na těch středních odborných školách samozřejmě i ten odborný výcvik. Samozřejmě důležité je i výběr prostředí a realizace toho projektu. To znamená, jaké možnosti vůbec ta škola má, o jaký obor se jedná, popřípadě, jestli je to vlastně ten druhý stupeň základních škol. Co je důležité a co už v tom zadání samozřejmě musí být, tak je stanovení jasných pravidel, které vlastně během toho průběhu té realizace té komplexní úlohy nesmíme měnit a musíme je respektovat. Takže k tomu druhému bodu, že jo, co se týká té samotné přípravy, tak je ten zmíněný stanovení časového rozvrhu. To znamená opravdu příprava toho časového plánu. Za jedno celkový sumár hodin, ale potom rozpracování do jednotlivých oblastí, tak jak vám ukážu potom na těch jednotlivých příkladech. Dále je to potom zohlednění chodu školy, to znamená využít opravdu například projektových dnů, různých aktivit, do kterých je ta škola zapojena. Protože zde se opravdu ten čas dá tím pádem vyzískat, protože samozřejmě není možné toto realizovat jen v rámci výuky matematiky. Takže další věc, příprava vhodných materiálů.
Vyučující tedy nachystá zadání samotné práce, které doporučuji, aby bylo tedy v písemné formě. Součástí toho zadání jsou samozřejmě pracovní postupy, které musí být zase jasné a zřetelné i pro toho žáka. Musíme se trošku vžít do ty pozice toho žáka. Musí tam být jasně stanoveny pokyny a požadavky. A samozřejmě, tak jak už jsem zmínil, důležité je hodnocení té práce, včetně samozřejmě té stupnice, co kolika bodům odpovídá a jaké to hodnocení tím pádem je. Co se dál přípravy týká, tak je důležité si rozmyslet i přípravu materiálních prostředků. Samozřejmě je to rozdílné škola od školy. Jo, to znamená rozmyslet si i problém nákupu pomůcek a samozřejmě tyto věci mít nachystané, aby potom na tomhletom nestroskotala samotná realizace té komplexní úlohy. Samozřejmě i zde lze zapojit žáky nějakou rozumnou formou. Dostávám se k té koordinaci mezipředmětové spolupráce. Opravdu bych ji chtěl z té přípravy vypíchnout. Je to vlastně důležité to, že buď se na ty komplexní úlohy můžeme dívat jako na intradisciplinární záležitost, to znamená, že se to týká jenom oblasti matematiky. Samozřejmě i v matematice najdeme spoustu oblastí, které prochází celou tou matematikou, jako jsou slovní úlohy, jako jsou rovnice, jako jsou výrazy, jako jsou funkce. Samozřejmě těchto oblastí bychom našli hodně a matematika je především krásná v tom, že ta propojenost zde funguje. Přesto si myslím, že ještě zajímavější je právě ta oblast interdisciplinární, to znamená opravdu propojovat tu teorii s tou praxí a s tím běžným životem. Aby opravdu to, co už jsem zmínil, pro žáka bylo jasný, k čemu mě to dobrý bude, na co se to učím, kde to využiji. Samozřejmě je zde nutná spolupráce těch vyučujících různých předmětů. Jak samozřejmě v oblasti jenom třeba teoretické, to je oblast toho druhého stupně základní školy a těch gymnázií, popřípadě potom ještě propojenou s tou praktickou výukou, třeba s tím odborným výcvikem, co se týká vlastně středních odborných škol a středních odborných učilišť. Samozřejmě ta spolupráce bývá problémem. Mnohdy je problém, aby spolupracovala jedna předmětová komise, aby tyhle ty věci prostě fungovaly, aby se v této oblasti vyučující rozvíjeli a aby spolupracovali a vlastně se doplňovali, co se týká svých zkušeností a dovedností. Pokud se to ovšem podaří, tak pak jsem přesvědčen o tom, že úloha těch komplexních úloh bude opravdu doceněna a splní svůj význam. Tak už se dostáváme k problému samotné realizace. Zde se podívejme na role toho učitele a toho žáka. Samozřejmě ty role jsou trošku jiné než při běžné výuce, kde mnohdy to samozřejmě může působit spíš takovým direktivním záležitostí. Zde v rámci té komplexní úlohy tak učitel je vlastně poradcem, odborným konzultantem, ale především musí motivovat ty žáky, aby se prostě do té realizace zapojili všichni, aby se tam nikdo necítil méně cenný, aby opravdu se objevovaly věci, které ten žák umí, nikoliv aby jsme mu dokazovali, jak je neschopný a co neumí. Důležitá je ta oblast i to, že a ta role toho žáka, to znamená, žák se opravdu stává badatelem. A koho z nás by nebavilo to něco objevovat, na něco přijít.
A pak mnohdy v běžné výuce neúspěšný žák, pokud doplní ten tým a přijde s nějakým nápadem, který se potom v rámci té skupinové práce prostě realizuje, tak určitě se posílí jeho sebevědomí a určitě to motivuje i jeho vztah k matematice. Jinak je důležité, že žák, který volí prostředky, které vedou k tomu splnění toho cíle, protože ten cíl a tu konečnou fázi vlastně ten žák zná. Důležité je, že většinou vzniká produkt té komplexní úlohy, je nějaký závěr, který potom samozřejmě buď individuálně nebo skupinově prostě prezentují žáci. Ta příprava je samozřejmě, jak už bylo sděleno, nedílnou součástí. Takže co se týká, přejdeme k té poloze prezentace, té komplexní úlohy. To znamená, ta samotná prezentace toho průběhu řešení a cíle té komplexní úlohy. Samozřejmě doporučuji provést jak písemnou, tak ústní formou. Samozřejmě lze to i oddělit a lze využít i podle té časové náročnosti a podle toho časového rozložení samozřejmě jenom jednu z těch forem. Ale mně se osvědčilo při té realizaci opravdu využití obou forem, protože samozřejmě ta písemná část jsou důležité ty podklady a především jsem si ověřil to, že spousta žáků je schopna odvést velké množství práce, ale potom nastává ten problém ho opravdu odprezentovat a ukázat, co vše jsem dělal a k čemu jsem došel a hlavně provést tu samotnou analýzu. Samozřejmě důležitá i věc danou problematiku diskutovat. Tak, jak už jsem řekl, je důležitá diskuze samozřejmě jak na bázi diskuze buď žák nebo skupina žáků, učitel a samozřejmě mezi skupinami nebo mezi žáky. A z toho samozřejmě vyplývá ta samotná reflexe. Je zde důležitá opravdu zpětná vazba, aby si ty žáci uvědomili i to, co prostě nebylo úplně ideálně provedeno, to, kde měli rezervy. Samozřejmě, jak už bylo řečeno, nedělnou součástí komplexní úlohy je samotné hodnocení. Co víc dodat k tomu, opravdu každý žák si potrpí na to, že ty pravidla jsou prostě daný, jsou zřejmý a prostě ten učitel je prostě nebude měnit. To znamená, je jasný tohle to si dobře rozmyslet a přesně definovat ty kritéria. Žáci samozřejmě musí znát, tak jak už jsem zdůraznil, tu stupnici toho hodnocení. Další věc, já jsem se dostal k problému komplexních úloh samozřejmě již dříve a snažil jsem se opravdu praktikovat ve své výuce ještě před vznikem projektu MOV, takzvané modernizace odborného vzdělávání, do které jsem se zapojil. Ale tento projekt mou práci opravdu posunul dál a ta zkušenost svým způsobem byla velice významná. A opravdu od té doby jsem začal ve své výuce tenhle druh výuky vlastně praktikovat v daleko větší míře. Co se týká modernizace toho odborného vzdělávání, tak jsou důležité dva výstupy. Především je to vytvoření vlastně modelové sestavy komplexních úloh, na které jsem se také podílel a kde mám své dvě komplexní úlohy. Jednu z nich vám také vlastně odprezentuji.
jsou dneska už uloženy právě na stránkách v té oblasti modernizace odborného vzdělávání. Dalším výstupem je potom to, co jsem i použil, tak nějak k tomu objasnění toho pojmu komplexní úlohy, a to je metodická příručka pro práci s komplexními úlohami a žákovskými vlastně projekty ve výuce matematiky. Sice tady je to na středních odborných školách, ale většina věcí lze opravdu aplikovat i na ten druhý stupeň základních škol a na gymnázia. Tady ještě ukázka, tady touhletou části vlastně završím tu teoretickou část našeho webináře. To znamená, tady je oblast vlastně těch komplexních úloh, kde jsou uloženy na těch stránkách modernizace výuky na těch středních odborných školách a toho vzdělávání. To znamená, tím jsem dokončil vlastně tu první část. Doufám, že se mi aspoň trochu podařilo nastínit problematiku komplexních úloh a jejich využití v rámci výuky na všech stupních vzdělávání. A nyní k té druhé části, tak jak jsem slíbil, ukážu vám v té druhé části nejdříve ukázku komplexní úlohy z matematiky, bude to z oblasti stereometrie, to znamená geometrie v prostoru. A pak vám ukážu druhou komplexní úlohu v rámci oblasti člověk a příroda. A tam půjde především o aplikaci zase pro změnu matematiky v jiném oboru. To znamená nejdřív k té komplexní úloze v matematice. To znamená, opravdu to chápu jako vhodnou příležitost propojení toho matematického vzdělávání s tím odborným, ale i s jinými teoretickými předměty. Důležité je, že žáci uplatňují ty matematické metody při řešení úloh a problémů z toho běžného života, ale i z úloh z toho oboru vzdělávání. Tady často slyším, že kde to využít, třeba na tom druhém stupni základních škol nebo na gymnáziích, tak samozřejmě tam nemám odborné předměty, ale pro změnu tam mám předměty jako fyzika, chemie, zeměpis, biologie a tak dále. To znamená, samozřejmě i v těchto oblastech lze ty matematické metody využít. Samozřejmě je zde důležitá přímá vazba na to zvolené téma z těch matematických oblastí toho vzdělávání. To znamená, jaké oblasti tam využíváme. To znamená, není to specifikovaný jenom na jednu oblast, ale je to také samozřejmě i z oblasti té matematiky bráno v širší míře. Co si já osobně myslím, tak určitě z mých zkušeností to pozitivně ovlivňuje vztah žáka k tomu matematickému vzdělávání. Vždy se mě opravdu podařilo v rámci těch komplexních úloh zapojit všechny žáky té třídy a všichni se nějakým způsobem tam seberealizovali a každý zažil alespoň nějaký dílčí úspěch, což samozřejmě v rámci nějakého písemného zkoušení nebo těchto oblastí ne vždy funguje. Takže jak už jsem zmínil, vybral jsem komplexní úlohu stereometrie v praxi. Vzdělávací oblast je tedy matematika a její samotná aplikace. Ten okruh je samozřejmě geometrie. Co se týká oblasti geometrie, tak je samozřejmě geometrie v rovině, geometrie v prostoru a geometrie analytická. Tady je tedy oblast geometrie v prostoru. Jak už jsem zmínil, to znamená vzhledem k tomu, na jaké škole působím, tak já jsem úlohu aplikuju pro obory maturitní, M-kové. Lze to aplikovat samozřejmě i pro obory L, kde té praxe je trošku víc, ale jsou to maturitní obory také a samozřejmě obory H.
Samozřejmě ta časová náročnost, tak jak jsem o tom mluvil, je trošku vyšší, ale předpokládá se tam to, že se to rozprostře i do těch ostatních předmětů. O co konkrétně šlo? Takže šlo o vytvoření krabice na atypický předmět. Takže co jsem využil, které, tak jak jsem mluvil o ty kooperaci jednotlivých předmětů, takže mně se v této oblasti podařilo vlastně, aby na té kooperaci spolupracovalo dokonce 6 předmětů, to znamená matematika, kde samozřejmě ty tematické celky byly objemy a povrchy těles, sítě těles a procenta, potom oblast IKT, kde jsou to samozřejmě hledání různých informací, informační zdroje, to znamená využití internetu, ale také základy práce s textem, aby samozřejmě jak to samotné zpracování textu, tak potom ta samotná prezentace, jak je zmíněno, nějakým způsobem vypadala. Na to navazuje samozřejmě český jazyk a literatura, že jo, tak, aby tam nebyly žádné hrubky, aby tam fungovala jazyková stylistika a aby i v rámci tady těchto věcí prostě byly splněny veškeré záležitosti. U nás máme předmět na naší škole v rámci takzvaných CADů, to znamená to technické modelování. Samozřejmě, pokud by to bylo v rámci druhého stupně základních škol, po případě v rámci třeba i gymnázií, tak samozřejmě lze tam i jiné aplikace, jako je GeoGebra, tyto záležitosti. Samozřejmě dá se i běžné rýsování, samozřejmě okoutování a tady tyhle ty záležitosti. Samozřejmě je tam i ten cizí jazyk, protože prezentaci já po svých studentech chci i v cizím jazyce, to znamená v angličtině. Co se týká toho odborného výcviku, tak těch 5 předmětů samozřejmě zmíněných předchozích, tak je pro všechny stupně toho vzdělávání, ten odborný výcvik je v oblasti středních odborných škol, kde si myslím, že ta propojenost je opět velmi významná. Tak, jak už jsem mluvil o té časové rozložitelnosti, takže nejde jenom o tu sumarizaci celkovou, ale samozřejmě rozložení na jednotlivé podbody. Pokud jsem tuhle tu úlohu vlastně připomínkoval, tak samozřejmě byla tam připomínka k prezentaci projektu, kde je napsáno 6 hodin, ale zde to bylo myšleno to, že opravdu tu prezentaci provedou vlastně všechny skupiny v té dané třídě a že tam proběhne i ta samotná diskuze a i to vzájemné hodnocení. Proto tato časová náročnost, ale myslím si, že je to velice důležitá součást těch komplexních úloh. Takže co se týká zadání úlohy a specifikace těch požadavků, jak už jsem řekl i v té obecné části, tak je opravdu důležité přesně definovat, rozmyslet si vlastně výstup toho projektu, jasně definovat základní pravidla a podmínky ty samotné realizace. To nastíním hned na začátku. Mně se osvědčilo zadání samozřejmě písemně, to znamená opravdu si tohleto dobře rozmyslet. A tady je vlastně z mého pohledu ta největší úloha a největší časová zaneprázdněnost toho vyučujícího. Pokud tohleto se tomu vyučujícímu podaří překonat, tak pak si myslím, že opravdu se setká s pozitivní záležitostí využití těch komplexních úloh. Důležité samozřejmě součástí je nejen to zadání úlohy, ale uvést tedy i tu stupnici
toho hodnocení a definovat jasná kritéria hodnocení, které zase během samozřejmě ty realizace neměním. Takže tady ukázka, kde mám vlastně veškerý to, co se dostane k těm žákům, to znamená za jedno zadání práce a hodnocení té samotné práce. Na těch dalších dvou slidech vám ukážu, aby to bylo aspoň trošku čitelné, to znamená opravdu to zadání bod po bodu a potom i to hodnocení, aby bylo jasné, zřejmé. Takže k zadání práce, to znamená od vybrání si předmětu, na který chci vyrábět tu krabici. Já jsem si potom pro tu fotodokumentaci a pro tu ukázku pro vás nachystal práci, kde pracují studenti naší školy technického lycea. Je to jedna skupina, která si vybrala atypický výrobek, to znamená rampu, kde provádíme spalování plynů. Samozřejmě tady opravdu lze nechat i tu kreativitu a tu seberealizaci na těch studentech, ale ty základní věci musí být jasně daný a jasně nastíněný. Samozřejmě důležitý je ten výstup, co vlastně ta skupina nebo ty žáci musí odevzdat. A samozřejmě kromě tedy ty vyrobené krabice, protože to byli žáci vlastně technického lycea, tak si jako materiál, který byl také na jejich volbě, vybrali papír. Samozřejmě, kdyby to realizovali, nebo pokud to realizují žáci jiných maturitních oborů na naší škole, kteří to zaměření mají trošku specifičtější a kteří mají odborný výcvik, tak samozřejmě můžou využít jiných materiálů, jako je dřevo, kov. Samozřejmě pokud bych to chtěl realizovat v rámci třeba druhého stupně základních škol, tak lze opravdu tu věc zjednodušit, to znamená opravdu v rámci krychle, kvádru, ale samozřejmě i jiných útvarů. Naopak třeba na gymnázii jich samozřejmě i nějaký složený útvar využít a realizovat tyto záležitosti. Takže dá se i samozřejmě podle obtížnosti oboru, i to, jestli jde třeba o učební obor, anebo opravdu o maturitní obory. Takže tady ještě podrobněji rozpracovaný a trošku čitelnější hodnocení té práce, které opravdu končí tím samotným, tou samotnou stupnicí, jak ten žák bude ohodnocen. A samozřejmě rozpracované i podbody jednotlivé a kolik za jednotlivou fázi lze dosáhnout bodů. Tady jsem si ještě pro vás připravil vlastně zadání práce pro učitele. Jde mě o tu metodickou podporu, protože samozřejmě já tuhle tu úlohu mám i na těch stránkách modernizace odborného vzdělávání a samozřejmě pokud ten jeden krok mám určený jednou větou, jo, tak ne každý si musí pod tím představit to, co jsem si v daný moment představoval já. Takže je tam daná i ta metodická podpora, aby prostě bylo jasné a zřetelné z toho, jakým způsobem to má fungovat. Tak tady už je přímo z té jedné skupiny těch žáků toho technického lycea. Takže tady jde o to, jak v rámci toho předmětu CAT, tak realizovali vlastně tu projektovou dokumentaci samotnou. Samozřejmě tady už se právě projevuje i to, aby si tu práci rozvrhli, aby prostě ty individuální přístupy se spojily v tu týmovou realizaci. Samozřejmě, tak jak tam v tom zadání mám zdůrazněno,
tak jde o tu kreativitu. Ne, nehodnotí se jenom to, že opravdu vyrobím nějakou krabici, ale to, aby tam opravdu co nejvíc se zapojily ty nápady těch jednotlivých studentů. A proto si myslím, že je ta výuka v rámci těch komplexních úloh právě baví, protože toto je oblast, kde spíš můžou právě ty žáci obohatit toho vyučujícího. Tak, tady už je samotná výroba, tak jak jsem říkal, oni provedli tu samotnou rampu, která je na obrázku, samozřejmě ona má ostré hrany a tak dále, takže ta krabice se na to hodí jako ochrana. Samozřejmě, tak jak jsem říkal, podle obtížnosti jednotlivých oborů a podle i věku těch žáků lze samozřejmě využít i jiný jednodušší, ne tak atypický předmět, na který vlastně tu krabici vyrobíme. Tak, takže teď už je samotná ta realizace té výroby, ten konečný efekt, který tam byl. Samozřejmě důležitou věcí byly matematické výpočty, které už byly vyloženě v režii těch studentů. Oni si tu síť rozvrhli do čtvercové sítě, kde udělali i víc variant, jak si rozkreslit ty jednotlivé díly, ze kterých potom realizovali tu samotnou krabici. Samozřejmě si tam udělali i rozvrh toho, jaký bude činěn odpad, že? Takže pokud by dělali jednu krabici, a to takto bylo, tak to bylo dokonce přes 14%. Toto už bylo vyloženě v režii těch žáků a byl to jejich nápad si to rozkreslit do té sítě. Což v rámci matematiky samozřejmě bylo pozitivní. Samozřejmě tady je další možnost, jiná možnost vlastně toho rozkreslení, protože oni hledali opravdu tak, aby zároveň minimalizovali, protože i to bylo součástí zadání, aby minimalizovali množství toho odpadu, aby samozřejmě ta realizace byla i z toho ekonomického hlediska co nejideálnější. Tak tady už je samotná realizace, co se týká, že by vyráběli těch krabic 12, to znamená, že s počtem, s množstvím by ta cena měla klesat a samozřejmě i ta využitelnost by měla být lepší, to znamená, zase využili té čtvercové sítě na tu samotnou realizaci. Takže tady je i ekonomická kalkulace, to znamená, promítne se zde i oblast ty samotné ekonomiky. To znamená, aby tu tabulku vypracovali i přehledně, aby i laikovi to z toho všechno bylo jasné. To znamená, aby tam jednotlivé položky byly dány. Tak, já jsem po studentech chtěl, aby si vytvořili i objednávku a kalkulaci ceny. Samozřejmě to je někdy těžké jako realizovat to opravdu na ostro, protože samozřejmě ty dodací lhuty a tak, jak už jsme na začátku řekli, aby ta realizace potom nestroskotala na tom, že ten materiál neseženu. Kor, když by se jednalo potom ne o papír, ale samozřejmě o nějaké třeba kov nebo dřevo, že jo, tak samozřejmě je důležité, aby si to vyzkoušeli, aby věděli i tak, jak by to prostě fungovalo ve firmě, což je zase přiblížení k tomu běžnému životu. Tak, tady už je dokumentace, fotodokumentace z té prezentace komplexní úlohy, tak, jak jsem zmínil, to znamená jak v češtině, tak v angličtině. Jde o to opravdu, aby tam využili toho cizího předmětu. Zde se mě zase dobře osvědčila vlastně ta spolupráce v oblasti s vyučujícími angličtiny.
Takže to byla vlastně ta druhá část té komplexní, ukázka komplexní úlohy v rámci té matematiky a teď matematika v komplexní úloze. Takže to jde o to, že co se týká té matematiky, tak ona bývá zařazována i do komplexních úloh samozřejmě jiných předmětů. Tady je opět vidět, jak je důležitá a významná oblast matematiky. A opět ukázka to, co už jsem zmínil během té prezentace, na co mě to bude, kde to využiji. Takže důležité je vhodné vlastně to cílené zařazení, aby to opravdu bylo nenásilnou formou to, co vlastně ten vyučující opravdu využije. Jde o samotnou kooperaci opět těch vyučujících, tak jak jsem zdůraznil už v těch předchozích částech, je velmi důležitá. Žák uplatňuje ty své vědomosti a dovednosti, tedy i v těch jiných předmětech, ale především vidí význam ty matematiky pro ten každodenní život, co si myslím, že by mohlo i zlepšit postavení té matematiky, které v poslední době není úplně ideální. Takže jenom ukázka té komplexní úlohy v rámci vzdělávací oblasti člověk a příroda. Podokruh je ochrana toho životního prostředí a především hospodaření tedy s odpady. Já jsem to zase realizoval na oborech M, L a H, ale samozřejmě tohleto lze i na tom druhém stupni základních škol. Samozřejmě opět tady vás může zarazit ta hodinová dotace, ale když si jenom uvědomíme další věc, jenom to, že je tam zahrnuta zase ta prezentace toho projektu, ale především i ta exkurze. My na škole to využíváme v rámci takzvaných projektových dnů, kdy máme právě nakládání s těmi odpady a je to u studentů vlastně toho prvního ročníku. Ty studenti v rámci toho zpracovávají vlastně pracovní listy. V rámci těch projektů já už bych se zaměřil jenom na ten pracovní list číslo 3, kde je právě aplikace té matematiky. To znamená dvě slovní úlohy. Je tam zajímavé i to, že zase si studenti tam najdou i informace v rámci internetu. Můžou využít samozřejmě i svůj mobilní telefon. Jde o to, jak dlouhou vlastně vytvoří kolona popelářských vozů při nějakém množství odpadu. Samozřejmě setkáváme se s tím, že nám ze začátku prezentují to, že nám Česká republika nestačí, to znamená úplně ideálně nepochopí ten záměr, ale pak zjistí, kam až by ty auta prostě sahaly a jakým způsobem by to fungovalo. Což samozřejmě je zajímavé právě propojenosti matematiky s oblastí třídění odpadu a s nakládání odpady. Opět je zde fotodokumentace právě z těch projektových dnů, které pořádáme v rámci naší školy, ale které si myslím, že jsou realizovatelné v rámci všech stupňů zase toho vzdělávání. A samozřejmě i tato úloha je v tom souboru těch úloh na ty modernizaci odborného vzdělávání. Takže na závěr bych chtěl vše alespoň v rychlosti shrnout. To znamená, doufám, že se mě aspoň trochu podařilo nastínit problematiku komplexních úloh ve výuce nejen matematiky, ale i ostatních předmětů, propojenost té předmětu. Opravdu první ta myšlenka byla realizovat ty komplexní úlohy jenom v rámci středních odborných škol, ale já si opravdu myslím, že své zastoupení mají v oblasti jak vlastně druhého stupně, ale myslím si, že i náměty by šlo najít i na prvním stupni základních škol, především potom samozřejmě i na gymnáziích, středních odborných školách a středních odborných učilištích.
Důležité je, aby jsme opravdu viděli a tu matematiku propojovali s tou praxí a s tím běžným životem. To si myslím, že je cesta, jak obohatit tu běžnou výuku. Tím ale nezatracuju v žádném případě běžné vzdělávání, protože to je samozřejmě základem, bez kterého nelze realizovat ani komplexní úlohy. Ale myslím si, že tady právě by k té propojenosti mělo samozřejmě docházet. Jak už jsem zdůraznil, mnohé samozřejmě zarazí časová náročnost, ale opět zdůraznuju, že je to opravdu variabilní a dá se to opravdu napasovat na danou školu, daný obor a sebe a realizovat prostě tak, jak potřebujeme, aby to bylo ku prospěchu věci a ne prostě násilnou formou. Mé takové krédo je, že tady je především důležité překonat sám sebe. To znamená, jde o nás učitele, protože samozřejmě ona většinou ty zaběhlé věci, které máme natrénované, tak nezaberou tolik času. Tato příprava samozřejmě ze začátku zabere spoustu času. Ale odměnou vám potom bude to, jak se na to ty děti dívají, to znamená ty žáci. Mně se opravdu ještě nestalo, že by je tohleto nechytlo a že by s tím nebyli nějakým způsobem spokojení. Je to opravdu odměna potom za to, co tomu vlastně věnujete vy. Opravdu i na třídách, kde jsou prospěchově ty třídy slabší, tak právě tímhletím se mě podařilo motivovat ty lidi a ne je úplně odradit od ty matematiky a vyloženě jim znechutit. Další a už poslední věc je tedy, že vám především děkuji samozřejmě za pozornost. Na tento webinář by měl navazovat podzimní workshop. Doufám samozřejmě, teď jsme v takovém období, kdy nevíme, jak se veškeré ty věci vyvinou, ale doufám, že realizace toho workshopu se zdaří, kde by už zase se rozvinuly konkrétní komplexní úlohy a konkrétní náměty. Ale přesto já si myslím, že všichni z vás i během toho webináře je napadlo spoustu myšlenek, jak ty věci propojit, spoustu nápadů, které by opravdu šly komplexněji prostě realizovat a šířit. Samozřejmě důležitá je opravdu ta komunikace a ta spolupráce těch učitelů v rámci těch škol a nejen v rámci jedné školy. I tohle to se mě v poslední době za mou osobu daří, a jsem rád, že můžu alespoň tímto způsobem v rámci toho webináře i s vámi ostatními z jiných škol prostě komunikovat. Myslím si, že v současné době, kdy se na nás apeluje na to, aby jsme samozřejmě nějaký kontakt se žáky udržovali, takže i tady je možnost, jak to využít a jak nějaké věci prostě nastínit, ale samozřejmě je mně jasný, aby nedošlo samozřejmě k přehlcení a nebylo to spíše kontraproduktivní. Jinak ještě bych vás chtěl poprosit samozřejmě, ať už na tento webinář máte tam uvedené dva kontakty, jak na pana doktora Bartoška, tak na mě, tak oba dva budeme vděční za to, za zpětnou vazbu nejen tohoto webináře, ale samozřejmě především to, jak se vám to potom bude dařit realizovat na podobu komplexních úloh na vašich školách a jak to bude v rámci těchto věcí prostě fungovat. Říkám, za každou takovou zpětnou vazbu budeme samozřejmě vděční, aby jsme tohleto téma dál mohli rozvíjet, protože si myslím, že to téma má svou budoucnost a využitelnost. Takže ještě jednou děkuji za vaši pozornost a teď se podívám po případě na vaše otázky, ještě zodpovím. Takže zatím otázka, která mě tady naběhla, tak kolika člené jsou většinou skupiny, prosím. Mně se osvědčilo
že tu danou třídu, kterou mám 30 členů, tak já jsem ji rozdělil na 5 skupin. To znamená, měl jsem tam po 6 lidech, ale samozřejmě, tak jak jsem na začátku řekl, jde to od individuálního zadání, což si myslím, že úplně tak nesplní úplně všechny ty komponenty té komplexní úlohy, ale pak to jde opravdu od 2 členů až po to, aby to zase nebylo tak, že si tam někde budou šlapat třeba i v rámci laboratoře nebo někde po hlavě. Jo, takže samozřejmě jde o to, když ten námět mám a tu samotnou realizaci, tak abych si rozmyslel pro kolik lidí je to reálné a je to vyloženě v kompetenci toho učitele. Takže další dotaz, jak hodnotíte jednotlivce, když třeba někteří častěji chybí. Takže tady samozřejmě je problém. U nás ve škole vůbec máme nastavený systém, samozřejmě zkoušky v náhradním termínu, takže pokud buď tedy to dělám formou tu, že ten žák je schopen to přelejt i částečně na domácí přípravu a je ochoten v této oblasti spolupracovat. Kor, pokud je to samozřejmě dlouhodobější nemoc, takže ten úkol se snažím tímhletím způsobem specifikovat, ale pokud je to samozřejmě tak, že se třeba i těm úkolům vyhýbá, tak pak vyloženě využívám toho, že nehodnotím v rámci této úlohy, ale je to prostě v tom náhradním termínu ta zkouška. Takže další otázka, jestli hodnotím ve skupině všechny stejně, takže většinou ano, protože dá se říct, že tady se snažím zohlednit i tu týmovou spolupráci a samozřejmě pořád jsem takovým pozorovatelem, to znamená, tak jak jsem mluvil o té motivaci, to znamená, trošku i popostrčím, pokud bych věděl, že se někdo nějakým způsobem straní a to je vlastně i k té absenci. To znamená, pokud samozřejmě by se na tom nepodílel, tak ho neohodnotím. Ale jde mě o to, aby prostě se tam zapojil. Pokud se zapojí, tak samozřejmě potom je to u té skupině, jak si rozvrhnou vlastně tu samotnou spolupráci. Jo. Samozřejmě i to hodnocení je vyloženě na vás. Mně se osvědčilo i to, že jsem schopen se domluvit i s ostatními vyučujícími, že ta známka třeba v rámci té prezentace se dá promítnout i do toho IKT, že se třeba ty prezentace zúčastní potom i ty vyučující z těch ostatních předmětů, to znamená angličtinářka nebo někdo z té oblasti IKT, kde se to dá také vlastně zohlednit tou známkou. Co se týká ještě další věci, tak samozřejmě tady mám poznámku něco vymyslet pro druhý stupeň. Já si opravdu myslím, samozřejmě je rozdíl mezi středními odbornými školami a mezi gymnázií a mezi druhým stupněm základních škol. Ale všude si myslím, že ta realizovatelnost opravdu je možná. Mám s tím svou zkušenost a něco jsem i do těchto oblastí samozřejmě dělal. Lze vymyslet, protože tam opravdu zase propojenost s těmi ostatními předměty prostě funguje. Ať je to fyzika, chemie, zeměpis, biologie nebo přírodopis. Že? Takže dá se tam spoustu těch oblastí určitě najít. Jenom i tohle tak si dokážu představit i nějakou časovou osu v rámci dějepisu. Že? Takže i to, co se nám někdy zdá nemožné propojit, tak když se, opět je to o ty kooperaci, pokud se nám podaří namotivovat i
ty ostatní vyučující, tak to prostě si myslím, že to může fungovat. Takže další dotazy už mě nenabíhají. Takže ještě jednou vám děkuji za pozornost. Doufám, že to pro vás bude uchopitelné a použitelné. A samozřejmě nám všem přeji, aby toto období, které prožíváme, bylo co nejkratší, aby jsme tyto věci mohli realizovat ve svých školách a na svých žácích. Takže ještě jednou příjemný večer a mějte se, nashledanou.